tak já jsem chtěla, aby přestali hrát, ale nevadí, tak je necháme hrát chvíli, jo? To už tradeové nějak začali dneska brzo. Počkej, já jim řeknu. Kluci, můžeme poprosit 2 minutky nehrát? Děkujeme. Aspoň tady blízko. Jste přišli nějak brzo, většinou chodíte normálně 15 minut po tréninku. No. Jo, a trenér přišel. Ne, jenom vteřinko, prosím, musíme to natočit bez spinkání. Takže milá skupina, chtěli bychom tady s panem trenérem, zatím mluvím za sebe, pan trenér řekne za sebe, s Míšakem poděkovat vám za prezentaci. Všichni byli, kromě tady slečny Elis Velké, občas zaspala, první trénink Elis normálně nepřišla, že usnula, normálně zaspala natvrdo. A pak další trénink někdy bylo, jo, po té party, co jsme měli grilovačku, tak říkal, že jí bolí žaludek, víš, na ranní trénink, takže že si přispí, prej. A to byl vzkaz. Takže tak, jinak všichni dorazili, ale i přesto, když byla zúčastněna, tak se tvářila příjemně a snažila se. Tak dál. Ne. No, Kačenka taky hodně pomáhala, byla ve všech skupinách, taky každému z vás bych řekla něco hezkého, jo, ale já si myslím, abych to vzala nějak všeobecně. Moc se mi líbilo, jak jste se snažili, moc se mi líbilo, jak jste hodní, jo, teda ne všichni, ale tak jako nějak to, a snažíte se. A celkově já si myslím, že to bylo velmi, velmi, velmi příjemně a fajn. Jo, mám obrovskou radost, já si myslím, že každý z vás něco se přiučil, doufám, že ty hezké věci jste se přiučili. Moc mě to těšilo a děkuji teda vám za tu přízeň a já se nebudu loučit, já se ráda loučím a každopádně zítra máme turnaj. Takže holky všichni tady 15+, taky zvaní na dětský turnaj, pan trenér Míša to povede jako hlavní trenér, já mu budu asistovat. Takže to bylo za mě, moc krát děkuji, zítra se uvidíme. Míša? Tak já vám taky děkuju, Nikoli, souhlasím s ní, že to byla super skupina, hodná, hlavně jsem se ještě divil, já jsem si říkal, že mám dětskou skupinu, že budete dělat trošku bordel, a pak jste byli všichni hodní, jsem se divil až, že to porovnám s tréninkama třeba u nás v Liberci, tak tam máme éra větší, je to tak, že to tak, jste byli fakt super hodný, snažte se akorát to, co jsme vám říkali, třeba myslet na to, i když nebudeme stát zrovna za váma, a v těch vašich klubech, abyste to zlepšili, aby jak vás tady uvidíme příští rok. Abyste to už uměli. Tak já se vám taky tak nějak učím, ještě se uvidíme zítra, pak snad příští rok, nebo jiné turnaje mají. Ano, mládeže. Tak já ještě poděkuji teda Míšovi, protože opravdu mě těšilo. Míšo, poprvé jsme spolu trénovali, moc ti děkuji. Já mám vždycky, musím říct panu Borůvkovi Jakubovi, že mě vždycky dává perfektní spolutrenery. Díky, Kubo. Dobře, tak děťatka, pojďte se všichni nějakým usmát, nebo zamávat na kameru. My chceme taky poděkovat za nás všechny. Děkujeme. Díš teďka? Tak poděkuji. Tak děkujeme tady trenérům, že nás takže nám vydrželi a tak. Děkujeme, tak se zpětkáme. Jo a večer, prosím, nezapomeňte, bude trenéři proti výběru kempu, jo? Budou hrát. A toho bude hrát Lucinka z naše skupiny, z naše a z nenaše. Jo, tak přijďte. A ne, že budete dělat zase nějaký nepořádek nahoře, ale budete se dívat. 8:30? Jo, já jsem rozhodčí vlastně. Nebo já to organizuju. 8:30? 20:30? 20:40, jako včera. Jo? Tak děkuji. Mějte se krásně a uvidíme se 20:40. Spotila jsem vás. Tak. Jo, všechno si vemte. Pálka, něčí pálka.